Rider Serenity! A máme tady závodňáky a velkého favorita domácího Petra Vacka na prvním místě. 735 a 705. Závodníci Henky Riders Tomáš Podivinský a Radim Průcha. Ale je tam ještě další dres Benátek Báry Blaškové. Tak co první klopená? Čelo závodu Petr Vacek, velký favorit na dnešní vítězství, bude obhajovat včerejší prvenství na místě druhým 735 Radim Průcha, třetí místo se 705 Tomáš Podivinský. Tady už bude přátelé vyhlašovat do pátého místa, takže se na ty aktéry do pětky podíváme. Petr Vacek jede pro prvenství, Radim Průcha pro druhé místo, na místě třetím se 705 Tomáš Podivinský, čtvrtá Bára Blašková o páté místo, ještě velká mela, zatím lépe pro Pavola Gašparíka. Ale na něj bude ještě teď do cíle útočit s číslem 167 Ryder Kubarovák. Takže vítězství závodníka Petra Vacka, dokonce druhé místo Henky Riders Tomáš Podivínský.